Hezké velikonoční pondělí všem. Dneska je poslední den Velikonoc, 1. dubna 2024, čas je 16:43 odpoledne a teplota vzduchu je velmi hodně teplo, 24 stupňů, ale ho silně fouká s nález asi kolem 70 km za hodinu. To tak vypadá. Dneska budu jíst velikonoční cukrovíčko, velikonoční cukroví, takže tady je slepice, zajíček, kuřátko, vajíčka, ovečka a liška. Takže pojďme na to. Nejprve otestuju kuřátko, můžete si ho pochutnat. Ta motorka tam jde, nabírá na rychlosti. Čau motorko. Fič. Asi začíná sezona, přímo to ukážu. Tak to bychom měli, dámy a pánové. 2 palky na opomě. Užijte si poslední hodiny velikonočního pondělí, zatím mějte se, papa.